No jedeme ale. Co tam máme ještě? Pojďte na to. No, krásný dobrý večer. Dobrý večer. Zkusím stomatolog. Stomatolog, no super, ale taky není v obálce, škoda. Stomatolog, vidíte to, pecka. Napíšeme, jste šikovný. No. Taky nebyl v obálce, ale. Takže stále máte šanci na výhru. Podívejte na písmenka, složte nějaké další, nějaké jiné povolání a pojďte vyzkoušet. Obálka je zalepená 9500 korun, tady je mám a čekám na dalšího volajícího. Tak, co ještě tam máme? Zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka. Jaké další povolání, jedeme, jeden za druhým. 909, 900, 700. Tak, pojďte to rozjet ještě trošku. Jste šikovný, jdete na to dobře. Vydržte, nic jiného nezbývá. Tak co tam máme dalšího? Kdo vidí, kdo má další povolání? Jedeme, pojďte na to, 909, 900, 700. Vy to dáte, jste šikovný, vydržte, podívejte na písmenka, zkontrolujte tabuli. Čekám na vás. Tak co? Kdo má? Nekomplikujte si to, podívejte se, vemte písmenka po pořadě. Ještě tam jsou povolání. Už teda ubývají. Ubývá jich pár, ale jedno z nich je tady. Může být jakékoliv, které se dá složit z těchto písmenek. Opravdu nenechte se předběhnout. Jestli vidíte nějaké povolání, které není na tabuli, dá se složit, pojďte vyzkoušet. 9500. Čeká tady na vás. Tak jedeme. Tak kdo má? Pojďte na to, vážení, vydržte, nezastavujem. Nevzdávejte to, jste šikovný, v pohodě to dáte, není to těžké. Tak co zbývá ještě za povolání? Co nemáme na tabuli? Pojďte na to, já čekám na dalšího volajícího, třeba už na výherce. Uvidíme. Tak má ještě někdo, vidí někdo nějaké povolání? Šikovný, to dáte. Co ještě? Kdo vidí? Někdo vás předběhne. Já tady čekám na vás, ale vy opravdu nečekejte na nic.
Nevěřím tomu, že byste nenašli nějaké povolání ještě. Tak nečekejte na nic, pojďte na to. Co dále? Písmenek. Jedno povolání. 9,5 tisíce korun. Vy už víte, jaká povolání po válce určitě nejsou. Takže se blížíme se k té správné odpovědi. Co zbývá, co se dá ještě poskládat? Kdo vidí nějaké povolání? Čekám na vás, vážení, čekám na vás s výhrou 9,5 tisíce korun. Tak kdo další? Devět a půl tisíce. Tak ale jedeme jeden za druhým. Co tam máme ještě? Mrknětá písmenka. Ale šup, pojďte na to, někdo vás předběhne, musíte být rychlí. Tak co? Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím. Tak povídejte, jaké povolání máte? Povolání... No, povídejte. Tak co? Máte nějaké? Teď jsem se úplně ztratil. Teď jste se ztratil. 16 písmenek. Vidíte je? Jedno povolání hledáme. Vidíte nějaké povolání, které se dá složit z těchto písmenek? Ale pojďte na to rychle. Pilář. Pilař. Super, ale v obálce není, bohužel. Napíšeme tedy na tabuli, jedeme dál. Pilař. Pilař a zvyšuji výhru, dáme si 10 000 korun. Jedeme dál, vážení, super. Pokračujeme. Pilař v obálce taky nebyl. To znamená, že stále máte šanci na výhru v tuhle chvíli, tedy 10 000 korun. A čekám na vás, čekám na další hovor, na dalšího volajícího, na další povolání. Tak co vidíte ještě? Pojďte na to, 909, 900, 700, 10 000. Jedno povolání. Naposledy tedy Pilař zazněl, v obálce nebyl. Takže vidí někdo něco dalšího? Pojďte na to, jeden za druhým, opravdu nečekáme na nic, ať vás někdo nepředběhne, není to vůbec těžká hra. Chcete-li získat výhru, musíte být rychlí. Pojďte na to, co ještě zbývá. Se nám to krátí, tabule se zaplňuje, tady máte nápovědu, takže zkontrolujte tabuli, poskládejte nějaké jiné povolání, které tady ještě není a pojďte vyzkoušet, čekám tady na vás. Kdo další?
909 900 700. To je telefonní číslo sem ke mně do studia, můžete volat teď. Najděte povolání, pojďte vyzkoušet. Další, no, jedeme dál, pojďte na to. Je to lehké. Krásný dobrý večer. Haló, dobrý den, tak povídejte, povolání. Jo. Co? Můžete, ano, čekám. Jaké povolání máte? Jo. Chci se ptát. Povídejte, čekám. Máte povolání, které složil jste nějaké z těchto 16 písmenek? Jo. Tak jaké? Pojďte na to ale. A? Dobře, tak asi to ukončíme. Já vám dám tady... Dobrý, konec. Někdo další? Pojďte, vážení. Si to rozmyslete dopředu. Pojďte na to, dáme prostor někomu dalšímu, kdo má povolání. $10 000, 909 900 700, telefonní číslo sem ke mně. Tak co ještě se dá složit? Kdo vidí ještě nějaké další povolání? Pilář, stomatolog, tesař, doktor, komisař, programátor, kapsář, geolog, entomolog. To už máme. Co dále? Co dále? No, pojďte. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím. Tak povídejte, jaké povolání? Já vás taky. Já bych typovala kastelán. Kastelán, no super. Bohužel není v obálce, ale krásná odpověď. Napíšeme na tabuli kastelán. Super, vidíte, jak jste šikovný. Jdeme dál. Nedá se nic dělat, ani kastelán nebyl v obálce. Nicméně stále máte tedy šanci na výhru, obálka zalepená, 10 000 korun je tady u mě. A čekám na další povolání, na dalšího volajícího. Takže pojďte na to. Co dalšího? No kdo má? Tak kdo má další povolání? Kastelán to nebyl. Pojďte na to jeden za druhým. Volejte teď sem ke mně 909 900 700. Čeká tady na vás 10 000 korun. Tak vidí někdo nějaké povolání, nějaké jiné než ty, co jsou na tabuli? Pokud ano, tak máte obrovskou šanci získat 10 000 korun. Ale musíte být rychlí. Tak, kdo další?
Jeden za druhým. Pojďte na to. Co ještě zbývá? To zvládnete, je to jednoduché, jste šikovný, vydržte. Nenechte se předběhnout, pojďte na to. Co ještě? Krásný dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Zdeněk, já to zkusím ještě jednou. Tak držím palečky, myslím, že teďkon po čtvrté už. Teolog. Ještě Teolog. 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 Jdeme dál, není v obálce, ale super. Co dále? Vidíte, co se tam dá ještě najít. Podívejte si, dobře. 16 písmenek, jedno povolání. Co ještě nám zbývá? Tak, kdo další? Čekám na dalšího volajícího, vážení. Pojďte na to, jestli máte povolání nějaké, nečekejte na nic, můžete volat. Teď sem ke mně 909 900 700. Takže nečekejte na nic a pojďte vyzkoušet. Třeba výhra 10 000 korun čeká na vás. Je stále tady obálka zalepená, tady už máte nápovědu. Tohle všechno víme, že v obálce není. Tak jaké další povolání? Ještě se dá složit. Ještě tam něco být musí. Teolog, kastelán, pilař, stomatolog, tesař, doktor, komisař, programátor, kapsář, geolog, entomolog. Tak, co dále? Deset 000. No kdo další? Na co čekáte? Pojďte další, jeden za druhým. Ať vás nikdo nepředběhne. To dáte. Je to jednoduché. Co ještě? Co tam máme? Kontrolujte tabuli, podívejte na písmenka, 16 písmenek, co nám ještě zbývá za povolání. Krásný dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Danek, takže gynekolog. Gynekolog. Ale my nemáme Y. Škoda, pozor na to, pojďme další. No, napíšeme, ale není to správně. Gynekolog. Nemáme Y, pozor na to. A dáme si 11 000 korun. Krásný dobrý večer. Halo? Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, tak povídejte povolání. Zkusím Pradlena. Pradlena, super, ale není, taky není v obálce, napíšeme taky na tabuli. Pradlena, no vidíte to. Pradlena. Pozor, ten gynekolog. Y. Nic, to se stane, to je v pohodě, pokračujeme. 11 000. Tak kdo další? Co tam ještě máme za povolání?
Pojďte na to jeden za druhým. Pradlena, teolog, kastelán, pilař, stomatolog, tesař, doktor, komisař, programátor, kapsář, geolog, entomolog. Jaké další povolání ještě mi povíte? A bude už v obálce? Pojďte na to jeden za druhým, nenechte se předběhnout. Je to hra o 11 000 korun, už se blížíme, tabule se zaplňuje. Takže s každou odpovědí jsem říkala, která je na tabuli, jste blíž a blíž k té, co je tady. Takže opravdu nečekejte na nic. Máte nějaké povolání, které není tady, máte obrovskou šanci na výhru, takže šup šup jeden za druhým. Co ještě? No co tam máme? Dalšího, pojďte další, jeden za druhým. Nečekejte na nic. 909 900 700, telefonní číslo sem ke mně, 11 000 korun, tady jsou. A já čekám na vás. Tak co tam ještě máme? Co zbývá? Krásný dobrý večer. Haló, slyšíme se? Ano, slyšíme se, já vás zdravím. Krásný dobrý večer. Dobrý večer, krásný večer, topenář. Topenář. Taky ne, ale super. Napíšeme topenář na tabuli a pokračujeme. Pojďte další. Jedeme dál. Další povolání, nezastavujeme. Co ještě? Zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka. Čekám na vás. Topenář, pradlena, teolog, kastelán a tak dále. Co ještě zbývá? Jste šikovný, to zvládnete. Je to jednoduchá hra. Jen nečekejte na nic, ať vás někdo nepředběhne. A pojďte, máte-li už nějaké povolání složené, které není na tabuli, jsem s ním. Hrajeme o 11 000. Jedno povolání je tady v obálce. To hledáme. Tak kdo má další povolání? No pojďme, jeden za druhým. Nečekejte na nic. Krásný dobrý večer. Večer. Dobrý večer, já vás zdravím, tak povídejte. Notářko. Notář. Taky ne. Ani notář není v obálce. Jedeme dál. Super, co dále? Notář, topenář, pradlena, teolog a tak dále. Zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka, další povolání, pojďte mi ho říct. Pojďte na to, volejte teď sem ke mně 909 900 700. Co ještě? Co tam máme za povolání? Je to jednoduchá hra. Musíte vydržet a být rychlí. Takže pokračujeme. Pojďte na to.
máte-li nějaké složené, tak nečekejte na nic. Pojďte vyzkoušet. Už se blížíme, podívejte, tabule se zaplňuje. Jste šikovný, ale musíte vydržet. Je to jednoduché, vy to zvládnete. No, tak do další, jedeme. ...909, 900, 700. Pojďte na to, ale pojďte na to. Co ještě? 16 písmenek. T, E, L, A. P, krátké I, S, Ž. K, M, O a G. V posledním řádku D, N, A R. Tak pojďme další. Podívejte se dobře na ty písmenka, zkontrolujte tabuli, ještě tam jsou. Obálka je zalepená, jedno povolání je v ní. Já vám zvýším výhru na 12 000 korun, abyste neřekli. Ale pojďte na to, pojďte to rozjet ještě. Jste blízko, vydržte. 12 000 korun, takže já čekám na dalšího volajícího, na další povolání. Držím vám palečky, jste šikovní, máte krásné odpovědi. Tak pokračujte, vydržte mi. Nenechte se předběhnout, pojďte na to. Co dále? 12 000. Tak jedeme, ale jedeme. Jeden za druhým. Tak do další. Co tam ještě máme? Notář zazněl naposledy. Nikdo nic nevidí už? Dobře se podívejte. Tady máte nápovědu. Tyhle povolání víme, že v obálce nejsou. Co tedy zbývá ještě? Jste blízko. Tak kdo další? Já čekám na další povolání. Tady je 12 000 korun už dokonce. No. Krása. Tak ale jedeme. Kdo si odnese 12 000 korun? Jaké povolání mám v obálce? No šup, jedeme. Nikdo nic? Už nevíte? Krásný dobrý večer. Ahoj, Teresko. Ahoj. Tak, já bych řekl, než u toho blízko, takže modelky. Modelka. Dobrá, podíváme se. Modelka taky není v obálce. Krása, děkuji. Napíšeme na tabuli. Tak, modelka. No, takové povolání. Pěkné. Taky není v obálce. Nedá se nic dělat. Jedeme dál. Tak co dalšího, co jiného než modelka by mohlo být v obálce? 909, 900, 700. Čekám na dalšího volajícího. Vydržte mi, jste šikovný. Tak pojďme. Co tam máme ještě? 12 000 korun. Vidíte, co se tam dá všecko poskládat. Od modelky až po entomologii.
rozmanitost. Takže poskládejte písmenka, najděte mi ještě nějaké povolání, jakékoliv může být v obálce, ale musí se dát složit z těchto písmenek. Písmenka použijte v takovém tvaru, kde to jsou, neupravujeme. Krásný dobrý večer. Dobrý večer, já bych zkusila legionář. Legionář. Není v obálce, napíšeme na tabuli, ale super. No vidíte to, legionář. Legionář, šikulky jste. Jedeme dál? Ani legionář není v obálce, takže pokračujeme. Kdo další? $12 000 korun. Další povolání, jedeme. Legionář, modelka, notář, topenář, pradlená, teolog, kastelán, komisař, kapsář a tak dále a tak dále. Už se blížíme k té správné odpovědi, takže vydržte jeden za druhým. Pojďme na to. Co dalšího? Jaké povolání mám v obálce, no? Co zbývá ještě? Krásný dobrý večer. Dobrý večer, administrátor. Administrátor. Taky ne. Taky ne. No vidíte to. Napíšeme na tabuli. Administrátor. To je dlouhý povolání. Ale taky není v obálce. Šikovní jste, vidíte to? Kreativní jste. Takový různý povolání tady máme. Tak co ještě? Jedeme dál. 12 000. 909, 900, 700. A já vám ještě přidám. Dáme si 13 000. Je to tam. Tak, pokračujeme, vydržte. $13 000. Tak kdo další? Co ještě tam máme? Zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka. Jaké další povolání? Vidí. Musíte být rychlí, nenechte se předběhnout, už jste blízko. Tady je nápověda pro vás. Tohle v obálce není, to už víme, takže něco jiného, co se dá složit z těchto 16 písmenek. Tak co ještě zbývá, jaké povolání? Vidí někdo něco dalšího? Máte velkou šanci získání 13 000 korun. Stačí zavolat a říct mi, co jste našli za povolání. Já vám řeknu, jestli je v obálce, nebo jestli je třeba se podívat pozorněji, ještě najít něco jiného. Takže nečekejte na nic, nenechte se předběhnout jeden za druhým. Jdeme dál. Krásný dobrý večer. Dobrý večer, Přadlena. Já jsem ještě jedno. Švadlena? Přadlena. Pradlena, není v obálce. Jdeme dál, co dál? Další povolání. Vydržíme. Co ještě? 13 000. Jeden za druhým. Pojďte na to, já čekám na dalšího volajícího. Kdo vidí další povolání? Kdo poskládá?
vážení, pojďte na to. Nenechte se předběhnout, vydržte. Jdete na to dobře, máte super odpovědi. Super. Vás chválím, musíte ale vydržet. 13 000 už je výhra. Tak co ještě zbývá? Pojďte na to, vy to dáte, vy jste šikovný, vydržte. Další povolání. Kdo mi řekne? No pojďme, jeden za druhým. Nečekejte na nic. Co ještě tam máme? Kdo má? Čekám na vás. Nikdo nic? Už nevíte? Už nevidíte žádné povolání? Zkontrolujte tabuli, podívejte se dobře na ty písmenka, pohrajte si s nimi. Ještě tam musí nějaké povolání být. Obálka je zalepená, já mám tady 13 000 korun, který čekají na svého majitele, takže se dobře podívejte na písmenka a na tabuli. Co zbývá ještě? Jaké povolání ještě na tabuli nemáme? No. Tak kdo je další? Už nic? Už nevíte? Dáte to, pojďte na to. Tak víte co, tak já vám dám za jiný typ 200 korun. Abyste neřekli, tady teď máte jistotu výhry. V případě, že mi zavoláte povolání, které není na tabuli a dá se složit z těchto písmenek, tak minimální výhra je 200 korun. Pokud to povolání bude v obálce, získáte 13 000 korun. Takže jen zkontrolujte tabuli a pojďte na to. Jistota výhry, jiný typ 200 korun. Takže jaké povolání se dá ještě poskládat? Co tam máme? Pojďte, jeden za druhým. Jedeme. Jiný typ 200. Nemáte co ztratit. Jen zkontrolujte tabuli, abyste mi nezavolali něco, co už tady máme. No jedeme. 13 000 korun. Hlavní výhra. 909 900 700, to je telefonní číslo sem ke mně a já čekám na vás. Čekám na dalšího volajícího, na další povolání. Tak pojďte to rozjet. Nenechte se předběhnout. Kdo další? Pojďte na to, můžete volat teď sem ke mně. Jedeme. Jeden za druhým. Tak kdo má? Pojďte na to, vážení. Už jste blízko. Teď máte jistotu výhry. Stačí zkontrolovat tabuli a minimálně 200 korun je vašich. Krásný dobrý večer. Halo, halo? Ano, Ano, já vás zdravím, krásný dobrý večer. Tak povídejte, povolání. tesař. Tesař. Tesař je na tabuli. Sakryš. Škoda, nemůžu vyplatit 200 korun. Jak říkám, já jsem říkala, zkontrolujte tabuli, takže dobře se podívejte a pojďme další. Nějaké jiné povolání. Něco, co není na tabuli. Tak kdo další? Dáme si 300 korun, jiný typ. Jdeme dál. Co tam máme?
entomolog, geolog, kapsář, programátor, komisař, doktor, tesař, stomatolog, pilař, kastelán, teolog, gynekolog, no nemáme Y, takže pozor, pradlena, topenář, notář, modelka, legionář, administrátor, pradlena. Nějaké další povolání, něco jiného, co není na tabuli a dá se složit z těchto písmenek. Potom jistota výhry minimálně 300 korun. Ale pokud bude to povolání v obálce 13 000, takže telefonní číslo 909 900 700 a já čekám na vás. Pojďte na to. Co jste ještě našli? Jste šikovný. Jedeme, nenechte se předběhnout. Jiný typ 300. Má někdo nějaký jiný typ? Není to těžké, pojďte na to. Dáte. Tak co tam máme ještě? No, krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím. Tak povídejte, povolání. Já bych vybrala povolání pekař. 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 Na tabuli není. Takže máte 300 korun. V obálce totiž nebyl pekař. Ale gratuluji, 300 korun, krása. Vyšuju jiný typ na 400 korun. Napíšu pekař na tabuli. Čekám na dalšího volajícího. Co ještě tam máme za povolání? A bude za 13 000 anebo za 400? Zkontrolujte tabuli. Pojďte mi zavolat nějaké povolání, které na tabuli není. Dá se složit z těchto písmenek a minimálně 400 korun je vašich. Takže já čekám na vás, vy nečekejte na nic, nenechte se předběhnout. Co tam máme ještě? Tak pojďme na to. Kdo další? Pekař taky nebyl v obálce. No pojďme na to. Jiný typ 400, 13 000 korun. Na co čekáte? Nespinkáme jeden za druhým. Už jste blízko, pojďme to dohrát. Dobře se podívejte na písmenka, zkontrolujte tabuli a jedeme ale. Kdo další? Není to těžké. A vy nemáte co ztratit, stačí zkontrolovat tabuli. Nějaké jiné povolání, které tady není ještě. Využijte toho. Pojďme na to, jeden za druhým, šup. Kdo další? Co tam ještě máme? Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ještě jednou poprosím, můžete povolání? Jo, ekolog. Ekolog. Podíváme, je v obálce ekolog? V obálce není. A na tabuli ekolog taky není, takže vy máte 400 korun. Gratuluji. Napíšeme na tabuli. Super. Já vám zvýším jiný typ na 500 korun.
Tak a jedeme dál. Pojďme na to. Je to tam jiný typ 500. Já čekám na další hovor, na další povolání, protože obálka je stále zalepená. 13 000 korun je tady u mě. Takže pojďte vyzkoušet, zkontrolujte tabuli, pojďte mi říct nějaké povolání, které se dá složit z těchto písmenek, není na tabuli a máte jistých minimálně 500 korun, takže pojďme na to, kdo další? Nečekejte na nic, nenechte se předběhnout. Co tam máme ještě? Jaké povolání? No šup to dáte. Není to těžké. Jedeme. Kdo má? Jiný typ 500. Jistota výhry. Stačí zkontrolovat tabuli. A nebo 13. 13 000 vám taky zvýším. Dáme si 14 000 korun. Je to tak. 14 000 a 500 korun jiný typ. Tak co nám chybí ještě? Pojďte na to, šup. Tak jedeme, ale vážení, jedeme. Já čekám na dalšího volajícího. 14 000 korun je výhra za odpověď, za povolání, které je v obálce. Ale pokud zkontrolujete tabuli a složíte povolání, které na ní není, tak máte jistých 500 korun, ale může to být i 14, už jsme blízko. Těch povolání zase není tolik, co se dá složit z těchto písmenek a tabule je skoro plná, takže opravdu nečekejte na nic, šlápněte do toho. Už se blížíme. No, tak co ještě zbývá? Kdo má nějaké jiné povolání? Jedeme, vážení, ale. Jste šikovný, vydržte. Co ještě? Zkontrolujte to. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, tak povídejte, povolání. Tiskař. Tiskař. V obálce není. Na tabuli taky není, takže máte 500 korun. Gratuluji. Tiskař. Jedeme dál. Tak co dále? Tiskař taky nebyl v obálce. Má někdo něco jiného? Stále jiný typ 500 korun, 14 000 korun, hlavní výhra. Pokračujeme, jedeme dál, zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka, složte mi nějaké další povolání. Nenechte se předběhnout, pokračujeme. Tak co máte dalšího? 14 000. Tak jedeme, ale jedeme, pojďte na to. Co dalšího? Jistota výhry, 500 korun, stačí zkontrolovat tabuli. Ale hrajeme tady o 14 000 korun a jsme blízko té správné odpovědi. Jste vyjmenovali většinu povolání, které lze složit. Takže co zbývá ještě, vážení? Nečekejte na nic. Jestli máte nějaké povolání, které není tady, tak pojďte na to 909, 900, 700.
Tak kdo další? Já vám ještě zvýším jiný tip. Aby to nebylo jen tak, dáme si 1000 korun. 1000 korun jiný tip, takže je to tam. V tuhle chvíli máte jistotu 1000 korun, pokud mi zavoláte nějaké povolání, které není na tabuli, takže stačí zkontrolovat tabuli, z těchto písmenek složit povolání a minimálně 1000 korun je vašich. Ale taky může být vašich 14 000, protože jsme blízko. Tabule plná, co zbývá tedy? Vážení, nenechte se předběhnout, šlápněte do toho. Jestli máte nějaké povolání, které není tady, tak pojďte na to. Nemáte co ztratit. Já čekám na dalšího volajícího. Bude to výherce už? Jste šikovný, vy to zvládnete, pojďte. Jeden za druhým. Kdo další? Co tam máme ještě, no? Mrkněte na tabuli. Jiný typ 1000 korun. Tak kdo další? Já čekám na vás. Opravdu už nikdo nevidí žádné další povolání? Nikdo nic? Ani jedno? Co? Nemáte co ztratit. Minimálně 1000 korun je vašich. Stačí zkontrolovat tabuli. Nějaké jiné povolání, takové, které tady není. A minimálně 1000 je vašich, ale třeba taky 14 000. Pravděpodobnost je vysoká. Co ještě? No. Nekomplikujte si to, podívejte na písmenka. Co ještě vidíte? To dá se. Šikovní jste, vydržte. Co ještě? 1000 korun, jistota výhry, jen zkontrolujte tabuli a nějaké ještě další povolání. Pojďte vyzkoušet. Co to máme? No? Čekám na vás. Někdo vás předběhne. Šup, šup, pojďte na to. Jste šikovný, ale šlápněte do toho. Co ještě? Podívejte se, jak jste blízko už, co všechno už jste dokázali poskládat, najít. Tak pojďme to dohrát do konce. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Senátor. Senátor. Krása. Není v obálce na tabuli, taky ne. Máte 1000 korun. Super, jedeme dál. Senátor. A píšeme. Vidíte to? To máme všechno. Jedeme dál. Co ještě? Pokračujeme. Jiný typ, 1000 korun. 14 000. Hlavní výhra. Dále máte šanci na výhru, obálka je zalepená. Naposledy tam tu zazněl senátor. Co dále tam ještě máme? Stále jiný typ 1000 korun. Je tady, využijte toho. Zkontrolujte tabuli. Jaké další povolání, ale jedeme. Nečekáme na nic. Ať vás nikdo nepředběhne. Sami musíte vědět, že už jsme blízko. Podívejte se, kolik povolání už jste dali dohromady. Mnoho jich složit nejde. Tak co tam máme ještě?
Čekám na dalšího volajícího. Bude to už výjimečné? 14 000. 1000 korun je jistota. Stačí zkontrolovat tabuli. Kdo má ještě nějaké povolání? Kdo vidí? Pojďte vyzkoušet. Nemáte co ztratit. Minimálně 1000 je vašich. Tak co na tabuli ještě není? Jaké povolání chybí? $14 000 korun. A 1000 korun jiný typ. No pojďte na to, nečekejte na nic, opravdu. Kdo vidí povolání? Kdo má? Volejte teď sem ke mně, 909, 900, 700, nečekejte na nic. Jiný typ je tady teď, nebude tady věčně. Třeba bude poslední. Využijte toho. Tak co ještě nám chybí na tabuli? Jaké povolání? Jedeme, já čekám na vás. Vy nečekejte na nic. Kdo další? Pojďte vážení, dohrajeme to. Co chybí na tabuli? Za povolání. Co se dá ještě poskládat? Dáte, zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka, pojďte na to. Však jste šikovný. Nevěřím tomu, že byste to nedali dohromady. Tak jedeme. Jistota výhry. Stačí zkontrolovat tabuli a minimálně 1000 korun je vašich. Tak kdo vidí ještě něco? Kdo další? Zkuste ještě. Podívejte se. Čekám na vás. Tak pojďme na to, co dále? Jiný typ 1000 korun, ale tak šup, vážení, nemáte co ztratit. Jen zkontrolujte tabuli, ještě nějaké další povolání, to dáte. Jedeme ale. 909, 900, 700. Tak co? Nikdo nic? Krásný dobrý večer. Halo, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, tak povídejte, jaké máte povolání? Kardinál. Kardinál není v obálce na tabuli. Taky ne. Máte 1000 korun. Napíšeme kardinál a jdeme dál.
Já vám zvýším jiný tip. Dáme si 1500 korun, jiný tip. Takže zkontrolujte tabuli, podívejte na písmenka a složte mi nějaké další povolání. Takové, které na tabuli není a máte jistotu výhry minimálně 1500 korun, anebo 14 000, pokud povolání bude v obálce. Pravděpodobnost, že bude v obálce, je obrovská, tabule je plná, takže já se ptám, co zbývá. Kdo vidí ještě nějaké povolání, šup sem s ním. Nemáte co ztratit, minimálně 1500 je vašich, pokud nebude už na tabuli to povolání. Takže zkontrolujte tabuli a jedeme. Kdo další? Co ještě? Co nemáme na tabuli? Pojďte na to, to dáte, nezastavujem. Čekám na dalšího volajícího, čekám na další povolání, je tady 14 000 korun pro vás připravených a minimálně 1500 je vašich, pokud to povolání nebude na tabuli a nebude v obálce. Tak jiný typ, že využijte toho, nemáte co ztratit. Kdo další? Kdo vidí ještě nějaké povolání? No co tam máme ještě? Nezastavujem, pojďte na to, vydržte. Jste blízko, tak opravdu vydržte. Co ještě? Písmenek. Podívejte, co jste složili všechno, jste šikovný. Co zbývá, nevzdávejte to, pojďte. Já vím, že je to těžké už, ale taky jste blízko výhry 14 000 korun, takže jedeme. A teď tady ještě máme jiný tip, takže jistota výhry. Pojďte vyzkoušet. Co dále? Kdo dál? Pojďme, jeden za druhým. Šlápněte na to, ať dohrajeme. Už jste opravdu blízko, tak co zbývá? Co ještě po povolání jste našli? To dáte. Není to těžké, dá se to v pohodě složit. No, kdo mi poví? Kdo má poskládáno? Jiný typ 1500, vážení, jedeme, ale pojďte na to. 14 000. Korun. Stále jsou tady. Obálka je stále zalepená. Jedno povolání. Co ještě chybí? Co nemáme na tabuli? Tohle to je nápověda pro vás. Tohle všechno už tady zaznělo a víme, že v obálce to není. Tak co se ještě dá poskládat? Už jste blízko, tak vydržte. Dobře se podívejte. Jedno povolání. Jestli máte, tak pojďte sem s ním, protože může být za 14 000 korun.